Naším dalším hostem je Petra Faltýnová. Petra Faltýnová, musím prozradit, že jsme tady měli drama před pořadem, protože přišla chudinka později a zoufala, protože vás vykradli vám auto, že jo? No tak já, než jsem vlastně dorazila na focení, nebo na natáčení, pardon, tak jsem měla focení. Tady taky se pak budem fotit. Jste mě, zachránil, takže děkuju. Takže jsme fotili v Pařížské ulici a všechny věci jsme dali do kufru a prakticky i věci, které jsem měla přichystané na vaši show, tak no. Oblečení. Všecko pryč. Oblečení i šaty prostě vykradli během večeře, během lehké večeře, kterou jsme měli v jisté restauraci, takže jsem dorazila v teniskách a v kraťasech a s pláčem, s obrečenýma očima a dost nepřipravená. Ne, tak vy jste měla nějaký speciální modely. Úplně speciální. Úplně, o to jsme přišli. Ano. A tak je obdivuhodný, že se našlo tohle, ale. Nebo kde se to sehnalo? No, tak tady vidíte pozůstatek. přichystali vaši... No, kde to sehnali jako? A že vám to je? Proto jdu jako druhá, možná ano. Jsem měla jít jako třetí, takže tohle to přichystali, šli si půjčit někam, tak abych vypadala jako člověk. No vypadáte výborně, děkuju. Možná to vypadá líp, než to, co jste si chtěla vzít původně. Možná se můžete radovat, že vám to ukradli. Já si právě říkám děkuju. No ne, tohle, zkusila byste si tyhle šaty, kdyby vám neukradli ty vaše původní? Asi ne. Asi ne, no, vidíte to, tak to je. No a tak měli bychom říct, že Petra Faltýnová je modelka, která pracuje ve světě řadu let, že jo? Pracovala jste dlouho v Itálii, že jo? Skoro osm let, ale stále tam dolítávám nebo dojíždím na práci. A cítíte se tam doma? Absolutně. Absolutně. A máte ráda Itálii? Itali úplně ne, no, ale italský styl života ano. Jo? A co vám na něm vyhovuje? Tak když budu úplně upřímná, tak třeba prosecco, pozdní vstávání, nedochvilnost. Jo, to se vám zdá na Itálii sympatický. No tak ale to se dá praktikovat i tady v podstatě. No ale těžko se to potom chroupe těma lidma. Jo, no ale tak počkejte, ještě mě můžete vysvětlit, to jsem rád, že jste tady. Dneska vždycky nějaká holka někdo jí dvakrát vyfotí a ona hned říká, že je modelka. To úplně nesnáším, no. Taky jo, já taky. A kdy teda je ona modelka? Kdy se dá říct, že je to modelka? Já mám pocit, že v Čechách je to pokaždý každá, kdy byla někdy nebo dvakrát vyfocená a byla někde vidět. Ne, ale kdy to je podle vás modelka? Kdy se dá říct, tohle je modelka? Když má za sebou výsledky, to znamená, no. Má kampaň za sebou nebo nějakou práci, která je prestižní, když má fotky, které dokážou říct, OK, tohle je opravdu člověk, kterýho my chceme, nebo který by nás měl prezentovat. A no, že chceme... nafotí něco teda pro nějaké světové značky nebo výrobce, ne? Mm-hmm. Ale tady vždycky ona každá vám řekne, že je modelka, a pak vám ukáže, jak stojí na plovárně někde. Nebo si nechá udělat prsa. A... No, jak je to s tím letím ty trendy dneska ve světě? Ty předělávky, jak to vypadá? Ne, jak to vypadá? No ne, tak byla období, kdy všichni jsme si nechávali všechno předělávat, že jo? Já teda to zmeškala, teď už to zase nemá cenu, nebo jak je to? To by byla škoda na vás, no, jo, to jasný. Ale ten trend světový, vyvíjí se to někam? Tak já myslím, že Česká republika je speciální v tom vývinu. A jako, v jakých aspektech? Myslím si, že Česká republika je speciální v tom, že tady chceme, aby bylo všechno větší. Jako. Jo, jsme malá země, tak my máme takový ten vesnický mindr. My chceme nějaký velký porce jídla, že jo? Takže to myslíte, velký prsa? Třeba. No co ještě na ženě může být velký, jo? Hrty. Tak to... Uši se... V tom já jsem jako byl v předstihu a... A to máte dar možná, že jo? Je to dar, je. Nebo jste si to nechal upravit? Myslíte, ne? Že jsem si nechal napouštit nějakou chemikálii? Já si myslím, ne. Že ne. Ani nos, že jo? Prosím vás,
Pokud byste chtěla udělat nos, tak oni mě takový rovný, jako máte vy. Ale tohle by musela dělat ruční práci. To by musela být handmade, hele. A to by, jde o to, jestli by vůbec ty křivky trefil. Máte právě no, úplně ale čili, unikátní. No ale co teda, takže velký prsa, velký rty, velký uši asi ne? Zadky se nechávají taky vycpávat. Vycpávat? Co se tam dává do zadku? No silikon. Ona dneska, ta bába je plná umělý hmoty už, jo? Asi sedna, hned to poskočí, bude, ona tam má silikon, do toho se jí rozhoupou ty silikony tady. To je dobrý, jo, jo. A proti sedí chlap nažranej Viagrou. To se nám to zvedlo, že jo? To je zvrácený svět, že? Že jo? Zvrácený úplně. Hm. No ale vy nejste taková. Ne, já mám... Co? Já mám teda jenom prsa několikrát, no. Jo, máte, jo. A jako nejsi zvětší, pak zmenší? Ne, ono, ne, že by se to nepovedlo, ale prostě tak to Bůh prostě nedá. To když nenadělí, tak nekoukejte. No, vy jste myslel, že jsi pojel na ty prsa, na... Víte, kdyby já je vidím tadyhle, ale... to já nemusím tam. Já jsem tady s kostýmerkama domluvený, jak máte být oblečený. Ne, ale čili to jste si nechala trošku upravit a pak zase poupravit a pak ještě no, s generálkou. Upřímně, moje tělo to nepřijímá, takže já musím pravidelně třeba po několika letech, po pěti, možná se to zkracuje ta doba, po pěti, šesti letech na opravu, protože moje tělo to prostě nepřijímá, ale já to chci. Vy to chcete a vy máte přesnou představu, jak to chcete? No já bych chtěla čím dál tím větší, ale prostě... A proč byste chtěla čím dál větší? Už se to jakoby k tomu, jak se tělo smrskává, tak už se to jako nehodí. Ale vy byste chtěla čím dál větší prsa, proč? Jako, a teď by se to nehodilo ani k vám jako k modelce, ne? Protože čím dál tím víc sílím, jako. Jo, že byste to dávala do poměru, jako. Ano, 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 abych byla jako poměrná. No to... Pozor, a vy máte pocit, že člověk od přírody není poměrný? Ne. Ano. Tak. No a teďko, prosím vás, tady na rozdíl od pana Kotvalda, kde se nenašel nic, tak vás jsem si vygoogloval a bylo to strašné. To bylo strašné. No, a to jste právě neměl dělat. A se z toho úplně otřese, ne? Mě média milují, protože prakticky mají pořád o čem psát, protože no. Já už se nebráním. Ne, ale já jsem byl úplně z toho chvíli úplně otřesený. Jaký jste měl dojem? No bylo mě úzko úplně. Mě, no, a já jsem si říkal, co s tou žije, Petrou no. Bude. No, já si taky říkám. A teďko tam byly ty finty, že jako... Že jo, vy jste měla toho partnera, toho podnikatele, pak ale byl ten předchozí. Simon, myslíte manžela? Simon, no on se pak stal manželem. On je stále manžel. On je pořád. Mm-hmm. Ale pak tam byl jiný, ten byl před ním. Myslíte... Já tě znám podle příjmení, on se tak divně jmenoval, jako Hizbalách, nebo tak nějak. jak se jmenoval? Nevím, koho máte na mysli. Tak mám to vygooglovat, no, ale... Ne. Takový měl jméno. On byl Libanonec, ne? Jo, myslíte Azu. Jak se jmenoval? Aziz. No, tak já věděl, že to je takhle, se to splet trochu. Aziz, ano, no a tam napůl právě Libanonec jsem čet, a napůl Čech. No a tam jsem čet, že s Azizem to byla finta na Simona jenom. Nebo Simon byl finta na Azize. A pak jste se všema rozešla a teďko z Leoše Mareše. Simon je manžel. Simon je manžel. Simon je podnikatel a manžel. Ano, to jde. To je spodně, Simon podnikatel a manžel a je to takový trošku, ale rozvolněný. A otec. A otec vaší holčičky. Adriánky, ano. Adriánky. Ale je to takový... To je vaše voda, může se napít. Ne, to je pravda. Vy byste udělala čurbesy tady, víte? Tady máte, ale to samozřejmě, když probíráme tyhle věci, píte, co chcete. Nebo hodně. Ale je to tam takový, to necháme bejt, jo? Necháme to bejt. Ještě, že se nevyprskla.
No necháme to být, jo? Tak mám to trošku rozvlněné. Je to tam takový. To necháme být. Tak. No a teď je to ale dobrý, jako s Leošem jinak. Co Leoš jako drží? Tak třeba ku příkladu studuji. Teď. A co je takový největší problém třeba modelky, když má předvádění? Jako nalíčit se nebo? Je, u mě je to ten problém přijít včas, ale... To je první problém u vás. Jo. No ne, tak on to jako vždycky někdo zaviní, že vy přijdete pozdě. Ale třeba dáte si teda budíka na ráno? No, já si dávám tři. Tři budíky. A bang, bang, bang a jedete dál. Jo? Ale já mám tu výhodu, že já usnu všude a kdekoliv, při čemkoliv. Takže... Nevím, jestli je to taková výhra. Tady pán se chytá za čelo. No ne, tak možná vám závidí taky, ale... Tak není to taková výhra, když člověk všude kdykoliv usne a tak dále při čemkoliv, ale... Tak já mám pocit, že je to výhoda, protože... Ale pro vás je to asi výhoda. Tak třeba jako... během oběda, během polední pauzy, kdy máme hodinu na oběd, tak opravdu já se dám za 10 minut jídlo a 20 minut si schrupnu. Se schrupnete? Mm-hmm. A v noci spíte 8 hodin? No to ne, já chodím spát hodně pozdě, někdy ve dvě, v půl třetí, ve tři. No. No ale vstávám tak, jak musím, no. Když nemusím vstávat, tak třeba spím 24. 24 hodin. No, to se mi už dlouho nestalo teda, ale protože musím vstávat. Ale dokázala byste jako spát, no, myslíte? Určitě, jo, určitě. No a to už byste měla být pod lékařským dohledem asi. No ne, tak. Asi ano, ale já mám neustálý jakoby příjem potravy, protože já, když se zbudím, tak se u toho samozřejmě i jako najím, pak se vyčistím zuby a jdu zase spát. No tak to máte ohromnou postavu na to, kolik to asi sníte. No ale já to hezně malinko. Jo, takhle vy si dáte nějakou nugetku jednu a se sjete lehnou. Ne, nuget to vůbec ne. No a co jíte? No tak třeba si dám dva plátky okurky, nebo... Si dáte dva plátky, aha, pak se probudíte, volíznete citrón a zase. Tomu vy říkáte jídlo. Tak... A třeba chleba to... měla jste někdy? Ne, to nejím. To je obrovský, že? To nejím, ne, to já mám radši krysíny teda. Cože máte radši? Krysíny, to jsou takový tyčinky. Krysíny? To znáte z pizzerie, takový tyčinky chlebový. Ale třeba teď jste byla na večeři, než jste šla sem, že? Mhm. Co jste si dala? Dva předkrmy. Dva předkrmy. Mm-hmm. A co to bylo? Jestli to nebyly dva buráky. dala jsem si salát. Salát, jo. Rukolový salát, no, bez oleje a bez dresinku. A proč? Jako jenom prostě? No, protože balzaminko třeba způsobuje pupínky na obličeji. Jo, takhle vy nesmíte mít pupínky. Nebojte se, já nejsem taková kráva, jak vypadám. Ale my jsme rádi, že jste přišla. Děkuji. Petra Faltýnová. Děkuji.